Ahoj lidi, já jsem Lukáš. Čau, já jsem David. Dave, co si v tomto videu ukážeme? V tomto videu si představíme, na co a jak se používá kajaková sedačka. Kajaková sedačka slouží na pádlování v sedě na tom paddleboardu. Je to z toho důvodu, když třeba fouká silný vítr a je nemožný pádlovat ve stoje, nebo třeba je rozbouřená hladina a je to obtížný na tom pádlovat. Takže kajaková sedačka, pohodlný sezení, polstrovaný sedák, polstrovaný záda. My nabízíme dvě varianty, z toho tahle je ta dražší, má víc uchycení na ty D-ringy, to znamená 4 uchycení. Nepadá, drží tvar, pohodlná, takže za mě doporučuji. Pak máme ještě teda tu druhou variantu, levnější, která nemá zadní uchycení, takže vypadá nějak takto. Nevýhoda je, že stoupnete si ze sedačky na to prkno a ona vám takhle spadne. No a když už tady máme zrovna tenhle typ, tak já doporučuji si ukázat, jak se v tom vlastně sedí. Takže bych poprosil Lukáše, aby si sednul do té sedačky. Dave, než tam naskočím, ještě je důležitý říct, na kterou sedačku, teda na který paddleboard tu sedačku můžeme dát. Jasně. Většinou jsou to allroundový typy paddleboardů, kde vždycky najdete ty ocelový D-ringy, jak už jsme se bavili v předchozích videích. Buď jsou 4 teda na uchycení na 4 ty popruhy, anebo jsou 2 na uchycení 2 těch popruhů. Eláhop, je to tvý. Tak, já si konečně můžu sednout. No a co se týká pádel, jaký zvolit, Lukáši? Hele, Dave, máme několik možností. Buď použijeme klasický kajakový pádlo. Máte listy na obou dvou stranách, takže se vám pohodlně bude pádlovat. Nebo můžete použít. My máme Azetron Combo 2 Black, který má list pouze na jedné straně, takže použijete. Nebo pádlujete normálně, jako když stojíte. Ale výhodu to má tu, že vyndáte horní část a vyměníte ji za druhý list a vznikne vám kajakový pádlo. Takže už jenom stačí dorazit k nám do obchodu a vybrat si správné vybavení. Přesně jak říkáš, Dave.